Čau. Tohle je Best Friend Tag. Já pořád si mám představení. Tak já budu číst první otázku. Jak a kdy jste se seznámili? No a to někdy... Já si to pamatuju. 6. třída a já jsem tě pozvala na Bubble. Ano, na Bubble a čekali jsme tam tu frontu a pak přijeli tvoje rodiče prej. Ne, pak jsme šli ještě do 5Dčka. Jo, ale pak jsme šli pro ten Bubble a ty prej a rodiče ti volají, kde jsme a ty říkají, že jsme ještě u Bubble, protože tam je fronta. Jo, ale to bylo, když jsme tam byli naposledy, vím, že jsme byli nejdřív na Bubble, pak jsme šli do 5Dčka, pak jsme šli ještě na Bubble, pak jsme šli do 5Dčka, pak zase na Bubble a pak už jsme jeli domů. Jak dlouho se známe? 4. třídy, takže to je... Počkej. 3 roky. Teď to bude... Teď to bylo čtvrtek, teď to bude 4. rok. Jaká je vaše oblíbená vzpomínka? Bahno. Jo, bahno. Prostě jsme byli u mojí mámy, ale my jsme tam prostě byli na nějakým poli a tam byla jako potok a byl vyschlý a my jsme si mysleli, že už to je uschlý bahno, že přes to prostě půjde přejít. Tam byly... A Lucka do toho zahučila. Tam byly psí švápoty proděravěný a ještě říkám, ty vole, já to nepřeběhnu. A říkám, to poběžím, to bude inteligentní věc. Jsem se rozeběhla. A v půlce toho potoka jsem zůstala a neměla jsem ven. Ty. Jaká je její vysněná práce, tvoje kadeřnice? Já to ji nevím. A ty to máš vždycky nějaký jinak, ty prostě nevíš, co bys chtěla dělat, nebo tak. No počkej, vím, budu se to číknout teď, jak říkal děda. Jaký je váš oblíbený obchod? Jsou ty Vietnamci, ne? Vietnamci, Taipei a Primark. Primark. To nevím, to je Arabů. A nebo ještě New York. Jo, New York, tam mají tam ty šátky. Jo, no. 4. Česká. Jaký je váš oblíbený televizní pořad? Harry Potter, ale tak to je prostě film. Ale to jsou filmy. To jsou filmy, ale jako asi ta Ordinace a tata. Vinaři byli dobrý. A Gimple. Ale vinaři byli ale lepší. To už nejsou. Já na televizi moc nekoukám, takže jako... Já taky moc ne, jako ale už moc ne, no. Co vám vadí na té druhé? No, tak začni. Neudrží, jakože... Jako ono se jí moc nedalo věřit dřív. Jo, už jsi hodná. Většinou všechno práskla, nebo ne práskla, ale prostě to vyslepičila někde jinde. To všechno. A náladou se mi docela vadí. No. Ale tak to jako prostě... Teď to je? No, jako, já nevím, jestli mě to vadí. Ty tvoje vlasy mi vadí. Jsou moc dlouhý. Ty máš skoro dlouhý jak já, no, ale... máš je zřezen. Teď ty 8. Kam byste spolu jeli kamkoliv na světě? No, kamkoliv. Kde není Apple. Nebo ta nová nemoc na té ruce, že tam vidíš ty příšery. To ani nevím, že je. Jaká nová nemoc, tam máš prostě jaké bouly. Tady tak třeba. No. A prostě tam vidíš nějaký mozkomor nebo co to. Jako, že bych měla mozkomora v ruce. No, prej jo. Aha, tak super. Jaký je váš oblíbený vtip? Ten, co my chápem a nikdo jiný to nechápe. No takže to jsou skoro všechny, protože my vždycky se myslíme, že chápeme jako třeba Babk. Nebo Lachtan. Komu trvá se dá připravit do školy? No, to se asi tam shodneme. Shodneme se. Protože já nešla se vypravit. Hele, poslouchejte, my si většinou jako voláme, jakože třeba nejenom do školy, ale prostě to i ven, vždycky, tak hele, tolik a tolik budeme tam a tam. A já vždycky na ní ještě čekám půl hodiny, než ona přijde. Pak teda, když už tam nechci čekat, tak jdu naproti, jdu k ní baráku, zavolám jí, kde seš? Teď vycházím. Prostě nechcete tohle. Mám na telefon. 11. No, ty čteš. 10. Ty? Ne. Ty čteš 11. Co jsi četla to? Jo, 11. Oblíbené roční období. Léto. Asi léto, no. Léto a zima, protože v zimě dělám víc kravy než v létě. Běhám ve sněhu. No. Já nemám ráda zimu. Blackberry nebo iPhone? Dejme tomu, že máme obě dvě něco jiného, ale já spíš pro ten iPhone. Já ani jedno. Protože mám dostat. iPhone je EE a Blackberry ještě větší EE. Tak,
Oblíbená značka make-upu. Nenosíme make-up. Jenom občas. Já ne. Já jo. No, to. Kdybyste uvízli na pustém ostrově, co byste si sebou vzali? No. Karamel. Jo. Nabíječku, telefon. No co ti bude nabíječka a telefon? Když tam nebudeš mít elektřinu. Plavky, abych se mála. Jo, plavky. A jídlo. Pak nějaký jídlo. Asi ledničku přenosnou. ledničku. Nějaký pití, protože oblečení. Hřeben. Žiletku. Žiletku. Na hování nohou. No. Tam bys zvolil bambusem. Nebo palmu. Jo, dobře. Nejhra. Minecraft. Jo. To hrajeme skoro dennodenně. Ale tak to je prostě divný, když řekneš Minecraft, ale lidi si budou myslet, že to prostě hraje na počítači. A ještě GTAčko hraju. Jo, GTAčko je dobrý. Teď jsem hrála nedávno s Honzou a Patrik. GTAčko je dobrý. Budu mít dost, že to nebudu hrát GTAčko. Čteš, 16. Já vím, že kdyby váš dům hořel, co byste a koho byste zachránili? Telefon, kočku, karamel a ledničku. A rodiče. A oblečení. A jiné. Barák, jo. No. Telefon, nabíječku, sluchátka, jaký oblečení. A jídlo. To ne, si koupíš. Prachy. Psa a bráchu. Co táta? Kdyby utekli sami, ne, bych je nepsala, jako, jak bych to nesla. Takže takhle, ne. No, takže ještě 17. Kalhoty nebo šaty? Obojí. No, spíš šaty, protože kalhoty nenosím. Jako legíny, jo, ale jako třeba džíny to fakt ne, teda. To já už radši teda džíny než šaty, protože já šaty prostě ne. Já si v nich nedokážu sednout. No, to taky. Věříte na konec světa? Ne. Jo, věřím, protože majský kalendář předpověděl ten, jakože do nějakého roku, ale to tady nebudem, takže jo. Asi jo. No, oblíbené zvíře. Zvíře. Harry Potter. Zvíře, asi. Zebra. Fuj, zebry. Žirafa. Žirafy a sloni, ty mají taky velký uši. Já mám radši, no to je to podobný. Ne, promiň. Dobrý. Teď ty. Oblíbený film Harry Potter. Na prvním místě mám Harryho Pottera, pak mám Stmívání a pak mám Na hraně zítřku, pak Sociální síť, Silent Hill, ale dvojka úplně pičovina. Kruh. To už není film, ale horor. No to je jedno. Hej, hodně. Popište se navzájem jedním slovem. No, začínej. Máte dobrý. Dělej. Ty začni, já musím přemýšlet, já to mám hodně. Cok. Arab. Ty jsi debil. No tak jo. Tak teď ty. Komedie nebo horor? Horor. Horor. A i komedie, protože u komedie se aspoň zasměješ. Když ti dvakrát třikrát není do smíchu. Ale se řadně i o horor, takže. Oblíbená píseň. Od Jana Bendíka tam je to do žára. To je dobrý. A nebo... Letiště od Kalviče. Vy od Kalviče. Já poslouchám elektro, takže já nevím, jak to bude říct jako písničku. Já poslouchám zase to Izo, takže jako... To je prostě od Iza. Rogalo je dobrý. Rogalo! Nebo Etadu, nebo jak to je? Rogalo. Co je divného, co jí? Můžu první? Jo. Takže ona si dá na nuk, to pochopím, ale jaký debil si to bude namačit do strouhanky. Nebo knedlík z majonézu. A zapije to kolo. To jsme u tebe přece s Michalem a Maxem jsme si tam mazali A nebo dřív ještě jedla kočičí konzervy, to už teda nejí, ale... Možná, jo, když mám hlad, tak možná. Trošku. Nepochápeš prostě. No to já ji vidím, jo. Těstoviny, viď? No těstoviny, víš, já fakt teda jako ne. A pak co ty ještě divný, no.
To jsem normální. Ne, jsem normální. Jsi více rezervovaná jak já, dobré. Podpatky nebo bavaríny? Počkejte, že? Bavaríny, protože na podpatku se zabiju, ty. Jsem to zkoušela jednou, co já Asi tak, no. Já to tam neumím prostě chodit. Jaký máte stejný kus oblečení? Máme vůbec něco stejného. Jo, ponožky. Jo, ponožky. Ponožky, ty máme. podprsenky. A tanga. Tanga máme. Jo, ty Ty bílý. Já si asi napíšu B. Já si tam taky napíšu. Jo, to je dobrý. Tu prdel tam. Máme ale novej ten. Máme novej. Jo, nemusíme nosit náramky k přátelství. Nová image těch, musíme robit. Jaké je vaše oblíbené jídlo? Kebab. Nebo to tatarák ještě jdu. Ano, nebo tatarák u tvý mamče, jak jsme to žrali někdy ve 2 ráno. S tím rohlíkem. S tím rohlíkem, protože já nevím topinky. Taky co já jim, tyjo. Tohle taky asi hodně. No, takže to je asi celý. Všechno. Dole vám dáme odkaz na můj odkaz. Na jeho ludský kanál. No, konečně jsme to brzo to video. Na můj kanál. Na ludský kanál a... Máš 28% baterky, já jsem si toho všimla. No, takže čau. Čau.